Dobrý večer, vítám vás v pořadu Jaromír Soukup Live. Slovy klasika, tak to jsem opravdu nečekal, ale je to tak, český Slavík letos nebude. To byla zpráva, která oblétla média v minulých týdnech. A samo sebou, že to vzbudilo pořádný rozruch. A zatímco sociální média jsou plná naštvaných reakcí fanoušků i některých umělců, tak já jsem z toho tak trochu možná, jak bych to řekl, asi smutný. Nevím, zda to víte, ale právo na vydávání časopisu Mladý svět, a ten Mladý svět stál kdysi u zrodu tolik oblíbené ankety Zlatý Slavík, mám já. Tedy jedna z mých firm, Empresa Media. Sice ho nevydáváme, ale tu značku a právo ho vydávat mám já. A musím vám říci, že vždycky, když se začne takhle na podzim mluvit o Slavíkovi, tak mám tak trochu nutkání si svolat kolegy a začít vydávat tenhle magazín znova. Ale to víte, nikdy se nerozhoupu, oni mezi náma. Tištěná média už žádný zvláštní kšeft nejsou. No, škoda, že? Ale zpět k onomu zlatému, tedy dnes již českému Slavíkovi, který vznikl právě v redakci Mladého světa v roce 1962. Nevím, zda to víte, ale tuhle anketu vymyslel jakýsi redaktor Mladého světa, který se jmenoval Ladislav Smoljak. A nazval ji podle jedné dětské hračky. Je nutno přiznat, že tahle za socialismu nesmírně populární anketa měla vždycky spoustu starostí tak trochu sama se sebou. Třeba v roce 1970 tahle soutěž o nejpopulárnějšího zpěváka řešila zatraceně velký problém. Lidé totiž v hlasování určili, že nejpopulárnější zpěvačkou je Marta Kubišová. Jenomže v roce 1970 se to tak nějak komunistům nehodilo do krámu. A tak si představte, že z ničeho nic tuhle soutěž prostě zamázli, vypli. Na roky prostě zrušili. A ostatně dodnes se spekuluje hodně o tom, zda náhodou všechny výsledky i v minulosti nebyly tak trochu cinklí. Ale ono je to vlastně jedno. Za ty roky si tahle soutěž získala doslova magický význam. A myslím si, že nejedna z divaček si vzpomene na to, jak buď ona sama nebo její dcera zpívala se žárovkou v ruce a zahlená do záclony a sněla u toho, že vyhraje právě tuhle anketu. A o to smutnější zpráva je, že letos prostě tahle anketa nebude. Zajímavé je zdůvodnění organizátorů. Ti se totiž po minulém ročníku, kdy zpěváci začali proti sobě kout pikle v přímém přenosu, různě vraceli ceny a vůbec se vyjadřovali nehezky na adresu svých kolegů, protože nesouhlasí s jejími názory nebo je prostě všeobecně nemají rádi, rozhodli změnit kompletně systém hlasování. Schválně jsem si přitom našel to jejich oznámení. Anketa musí držet krok s dobou. Mimo jiné, prý právě s rychlým rozvojem sociálních sítí. Proto jsme zahájili rozsáhlý projekt proměny ankety, aby dokázala mnohem více reflektovat kontexty v hudbě i společnosti. To je proces, který si vyžádá delší čas i důkladné prověření fungování. No, uf. To byl citát tedy z webu těch organizátorů. Já nevím. Ale přijde mi trochu divný, že v době, kdy máme internetové bankovnictví a po internetu komunikují i ty nejtajnější bezpečnostní služby, tak se vymlouvat na problém s počítačem je, řekněme, infantilní. Spíš mám podezření. Že zatím vším je něco úplně jiného. Dost možná to jsou obavy organizátorů z reakce kulturní fronty, která je háklivá na všechno, co nemá pod kontrolou a co zrovna není jako takový ten mainstream, kdy má někdo jiný názor než oni, prostě oni, pražská kulturní fronta. Mimo jiné, nepřišlo vám nikdy divné, že třeba Zlatého nebo českého Slavíka, tedy nikdy nevyhrál Jaromír Nohavica, který v Česku prodává vždycky suverénně nejvíce CDček a má suverénně nejvíce prodejů svých písní. Není opravdu třeba divné, že právě tenhle muzikant nikdy nevyhrál tuhle cenu? A podobných otázek mám ještě spoustu. A tak bez dalších průtahů. Pojďme přivítat mé dnešní hosty, kteří mi na ně můžou dát odpověď. A jejich jména zní s velkým z, s malým z, prostě zní Petr Hanik. Vždycky jsem vás představoval jako politika, ale teď jste hitmaker, jeden z nejslavnějších českých filmových producentů. Filmových ne, já jsem... Promiňte, hudební. Samozřejmě hudební. Ano, ano, ano. Už je večer. Skladatel, producent, Petr Hanik, aranžér. No? Tak a k tomu se dostaneme, co všechno jste dělal. A pak, velké jméno, Tomáš Ortel, dobrý večer. Jeden z těch, nebo možná hlavní postava, která možná nejvíce zahýbala se Slavíkem v posledních letech. A jestli to bylo oprávněné, neoprávněné, já se na vás těším. Dobrý večer, ještě jednou. Olivie Žižková, která je možná na tom podobně, tedy její sláva se nedotýká slávy Tomáše Ortela, ale zahýbala jste s tím taky pěkně. Olivie Žižková, zpěvačka. Jo, to jsem já. A Radek Žalud, operní pěvec. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás. Tak, téma je jasné. Pane Hanigu, abychom začali po pořádku. Historie Zlatého Slavíka. No. A
Myslíte si, že má smysl letos a v těchto letech pořádat ještě takovýhle typ anket? V podstatě televizních, kdy ten gala večer je sledovaný a hlasuje se v době internetu, kdy prostě... No, já si myslím, že by měl, kdyby všechno bylo poctivé, ale Zlatý Slavík vždy zapíral mnohdy, co se nehodilo, svoje vítěze. Už v roce 69 vyhrála, jak jste říkal, Marta Kubišová a Karel Černoch. To prostě ti byli z toho vyřazeni a místo toho tam byl, myslím, Karel Gott a Naďa Urbánková na prvních místech. V roce 81 s velkou převahou hlasů vyhrál Vítězslav Vávra. Tehdejší hlavní dramaturg Zábavy televizní řekl, že v životě tenhle ten člověk nemůže na televizi vystoupit, jakože má Zlatýho Slavíka, tak ho odsunuli na třetí místo. První byl Gott, druhý David, tehdy v roce 81. A to mluvím jenom o prvních místech. A minulý rok byla na prvním místě byla skupina Ortel a byla odsunuta na nějaké další, já nevím, na jaké. Víte, já jsem principiálně svobodomyslný člověk, který buď někdo vyhrál, nebo někdo nevyhrál. Když někdo vyhrál, no tak prostě vyhrál a všechno ostatní jsou řeči. Ortel tedy vyhrál. No ale nepřiznali mu to. A když říkáte, že vyhrál, tak... No tak to se ví, vlastně to se ví. Podívejte se, Praha a Česko je vůbec takovej ukecanej národ. Všechno se prokecá a to se ví, protože tehdy, já si pamatuju v roce 81, za to, protože já jsem byl hlavní producent a skladatel pro Vávru, to se dokonce na rádiu už to hlásili. Ale loni to teda bylo cinklý. Myslíte si, že to bylo cinklý v těch předchozích letech, tedy za dob socialismu? Je to stejný pořád. Myslíte si, že je to pořád stejný? Dřív se jim nehodil Vávra, že měl dlouhý vlasy. A teď se jim nebo Kubišová, že zpívala modlitbu pro Martu. Ovšem, neví, že tam byli skladatelé Jindřich Brabec a Petr Rada, který to složili. To za celou tu dobu v Nové době nikdo prostě neprohlásil, že ti dva jsou ti hlavní, kteří vlastně modlitbu pro Martu stvořili. Dobře. Tomáši, vy jste tedy v roce 2016 docela zahýbal s tím pořadím. Získal jste 36 tisíc hlasů jako zpěvák a 31 tisíc vaše skupina, myslím, že nebo tak nějak to bylo. A bylo to skoro stejně jako Karel Gott a vyneslo vás to na druhé místo, tuším tehdy? Ano, druhé. A pak se okolo toho začaly dít věci. Já bych vás požádal o zhodnocení té situace a potom také o to, jestli vám to spíš pomohlo nebo uškodilo, jestli ta vaše sláva není dána možná trochu tím, že by získat takovou známost bylo pro vás obtížnější jenom hudební tvorbou. Jak to bylo v tom roce 2016? Mě to zajímalo. Já se přiznám, že o tom zase tolik nevím. Byl to pro nás určitě skok. Pro nás to byl takovej velký otevření dveří, tedy mezi celebrity, mezi zpěváky. Protože jsme byli celou dobu taková okresní kapela, kapela okresního formátu, když to řeknu, plzeňská big beatová kapela, která hrála to, co hrála, zpívala to, co zpívala. A najednou jsme se tedy mohli ocitnout tam, kde tedy se ocitají jiní. Je fakt, že nemůžu zhodnotit, jestli nám to ublížilo, či pomohlo, ale každopádně... No, ve smyslu známosti mezi lidmi. Každopádně můžu říct, že fanoušci, kteří nás tam chtěli dostat do Svatýho Slavíka, tak jim se to podařilo. Podařilo se tedy objasnit, o čem kapela Ortel zpívá. Dát nás tedy ve známost. A o čem zpívá? Ovšem zpívá kapela Ortel. O problémech ve společnosti zpívá kapela Ortel. Já jsem svobodomyslný člověk a zásadně hodnotím věci podle toho, co sám vidím, a ne podle toho, co mi někdo říká. Já si to prostě chci ověřit, chci si to poslechnout, jestli mám hodnotit písničku, tak si ji chci poslechnout a nečtu si nejdříve 18 kritik. Mně přišlo, že jste vyvolal prostě bouři, takovou bouři. A nevím, jestli je to pravda, ale mně přijde, že většina těch, kteří vás kritizovali, vaši písničku nikdy v životě neslyšeli, že jste se stal takovým symbolem, jak to říct, šovinismu, rasismu. Cítíte se jako šovinista a rasista? Vůbec ne, ale máte pravdu v tom, že mnoho lidí nás opravdu nikdy neslyšela. Ono taky není divu, oni nás rádia nehrajou. Ale je pravdou, že mnoho lidí říkalo, že
kapelu Ortel, na to bych v životě nešel. A když se někdo zeptá, a víš, o čem zpívají, ne, a ani mi to nezajímá. Je to takový zvláštní. Nálepka tak stačí. Já se známý tím, že všechno nálepkování nesnáším. A mně tohle přišlo legrační. Najednou každý, kdo chtěl být součástí té, já jsem to nazval kulturní fronta, ale samozřejmě si umělců vážím. Oni tvoří, co by jsme byli bez malířů, sochařů, spisovatelů, hudebníků, co by jsme byli. Byli by jsme tedy, asi bychom byli, ale byli by jsme velmi ochuzeni a určitě by jsme nebyli jako společnost lidé tam, kde jsme. A mně přišlo, že patřilo takovému dobrému tónu říci, že nesnáším Ortel. Nebo Tomáše Ortela. Aniž by kdokoliv věděl, co tvoří. Já jsem si na internetu některé ty vaše písničky našel. Nemůžu říct, že je to teda úplně jako poslouchání pro děti před večerníčkem, ale že bych to našel nějaký zvěrstva. Vidíte sám, že se tam nic nenašel. Názor na kapelu Ortel a na Tomáše Ortela. Je to jméno, které hýbe českou veřejností. Někdo z vás? Já jsem osobně byl asi... Nikdy jsem hudbu neslyšel, ale 2 měsíce zpátky jsem byl na tady tom koncertě a byl jsem hodně spokojený s atmosférou, se smyslem v té hudbě a všechno tady tohle, prostě mi ta hudba sedí a jsem s tím spokojený. Nevím, proč tady tím dělají takový čur bez. Jak říkám, my jsme svobodomyslná televize, já se snažím dát prostor na vysvětlení. Mně to přišlo zajímavé v roce 2016, přijde mi ta debata zajímavá i okolo vás. A tím samozřejmě neříkám, že se mi ta vaše hudba vždycky líbí, nebo že se vším, co říkáte, souhlasím. Já jsem chtěl se zeptat na takovou, já jsem si několik vašich písniček poslechl, tedy mezi náma úplně dětské hry to nejsou, ale upřímně Daniel Landa, ve své době, přiznejme si, ty písně byly podobně tvrdé. Tomu nikdo zvláštní velký rasismus nevyčítá, že by ho někdo vyřazoval z ankety Český Slavík, to jsem si nevšiml, vyprodal O2 arénu. A pokud se zaposlouchám do písně Bílý jezdec, máte k tomu názor, pane Hanigu a Tomáši? No, jsem byl zase provokativní. Já neříkám, že souhlasím s Tomášem asi... Ortelem, nebo že mám rád jeho písně ani Daniel Landy, ale chtěl jsem to srovnat, aby to tady padlo. Já bych to řekl taky. Daniel Landa je z Prahy a je součástí kulturní fronty. Kdežto Tomáš Ortel přišel z bašty českého Big Beatu dneska roku Plzně. Plzeň ta zrodila třeba Turbo, Katapult a tak dále. V Plzni je snad každý muzikant a rockový muzikant a všichni jsou v podstatě tak nějakým způsobem dobří. No, já prostě odmítám cenzuru i v tomhle obsahovém slova smyslu, jestli to lidi mají rádi a poslouchají, no tak ať to poslouchají, ale... pokud tam nejsou vložené protizákonnosti a výzvy k nějakému násilí, ale jestli to mají rádi, tak ať vás poslouchají, přeci nebudeme cenzurovat texty písní, tak kde bychom Já se musím přiznat, že tedy já... Svým založením jsem spíš klasik, to znamená i v tom popu jsem klasik, nejenom klasické hudbě. Já asi bych na koncert Tomáše Ortela nešel, ale ježišmarja, jestli máte fanoušky, tak prostě máte fanoušky. Ale já jsem napsal tehdy článek do iDnes Ortel nad Lucí Bílou, protože Lucie Bílá s tím měla problémy, že se postavila za Ortela. A taky jsem napsal, že tu muziku neznám jeho, ale prostě měli bychom tu mít svobodu, že svobodu vyjadřování jak v hudbě, tak v textech. Tak mě někdo vnutil jeho nějakou písničku a já jsem říkal, že to není vůbec jako, to není proti ničemu. Jako na druhou stranu, Tomáši, jste tvrdý, ty písně, co jsem tedy slyšel, neznám celou vaši tvorbu. Přiznám se, že neznám, před natáčením jsem si našel několik vašich písní, jsou tvrdé. Tak zase na druhou stranu musíte být připraven na kritiku. Na to musíte být připraven. Určitě. Jste kontroverzní, že nejste Jelimánek, je hňátko, kterého každý chválí, to asi k vám tak nějak patří, ne? To určitě. Ale já bych neřekl, že jsou texty tvrdý, ona doba je tvrdá spíš. My to pouze a jen zrcadlíme, nic jiného. Přesně. Tomáš Vlastenec. Proti tomu, abyste v téhle atmosféře, je to váš názor, abyste v téhle atmosféře tvořil, pokud si najdete diváky, posluchače, tak já osobně bych byl teda ten poslední, který by vám v tom bránil. A možná bych byl ten první, který by vás bránil, byť s vámi nesouhlasím, byť se mi to třeba nemusí líbit, a pokud vaši diváci, posluchači
Proč ne? Proč ne? Myslíte si, že kvůli vám zrušili tu anketu? Já nemůžu... Že se báli, že zase vyhraje? To je spíš otázka na úplně jiný lidi tedy, než na mě. Já si to... Můžu si to myslet, nemyslet. Určitě měli s tím problém. Určitě s tím byl problém. Problém s tím byl loňský ročník, takže s tím, aby jsme náhodou, nedej bože, nedostali první místo. A takže jestli to můžu vzít takhle, možná, že v tom máme svoji malou úlohu v tom, že letos tady Slavík nebude. Olivie, vy jste tak trochu podobně v počtu hlasů předstihla Lenku Filipovou třeba, myslím, že dokonce Daru Rollins. Já jsem některé teda vaše písničky slyšela, a musím říct, že mi to moc jako nelíbilo. Jo. Ale máte právo tvořit. Teď jsem, já jsem vyjádřil svůj názor tentokrát. Slyšel? Jaký jste slyšel písničky? Myslím, že to, co jste tvořila pro SPD. No jo, tak ano, takový, jasně. To, ale třeba moji tvorbu jste někdy slyšel? Ne, tak víte, na vašem koncertě, jestli nějaké jsou, nevím. No. Jsem nikdy nebyl, ale na internetu jsem si při přípravě na ten pořad něco našel. Ale teď jste mluvil o Darině a vlastně já jsem dělala její revival. Říci, že tedy dobře, mám na to nějaký názor, ale pokud jste počtu hlasů prostě předstihla, no tak tam patříte z mého pohledu, tak co? No tak máte své fanoušky, asi mají nějaký důvod, proč vám ty hlasy dali, pokud to nebyl podvod. Právě. A já jsem si vůbec nepočítala, ani jsem jako nevěděla, že ty fanoušci to posílají, nějaký ty hlasy. A když jsem se teda dozvěděla, že moje svědkyně Dara Rollins, která mi byla za svědka na mojí svatbě, a já vlastně dělám mimo jiné revival jejich písniček 80. let, převážně na Slovensku. Když jsem jakoby byla před ní asi o dvě místa, tak jsem z toho byla hodně špatná, protože Dara je pro mě úžasná zpěvačka a divím se, že se tak dobře, ale tak tady bylo mě o principu... Někam, takže já si říkám, Zlatý Slavík vlastně není podle mě vůbec jakoby soutěž o zpívání, ale je to by o oblíbenosti a o tom, jak kdo je sympatický. No a myslíte si, že je to tak, tedy, že třeba média. My jsme vás pozvali, Tomáše Ortela, ano. I vás. Já jsem si ani nevšiml, nebo snažil jsem se najít na internetu, jak si s vámi někdo v televizi hovořil o vašich nikdy. Názorech. Nic jsem nikde nenašel. Moc ne. Jenom jsem vždycky našel, co teda prý říkáte, jaký prý jste. A když jsem si snažil najít vaše přímé vystoupení, jaksi mluvené slovo, tak jsem nic teda nenašel. To je jako pravda. Je to tak, že třeba ta vaše popularita je mezi lidmi, ale v médiích prostě nejste, nezvou vás. Mm-hmm. A pak se to projevuje právě v téhle anketě, ne jako protest, ale jako potvrzení toho, že jste populární, protože jezdíte po zábavách, jezdíte po koncertech, máte celou řadu lidí, akorát prostě většinová společnost to neví? Já si myslím, jestli mi rozumíte té otázce. Rozumím. Já si myslím, že ty hlasy posílali ti, kteří mě měli jakoby za statečnou vlastenku, až psali Johanka jako s politickým. Takže já si myslím, že politika, která mě vlastně ublížila, protože mě přestali obsazovat jako herečku, já jsem si šla hodně jakoby po herecké kariéře, vyloženě mě řekli, vás nemůžeme, zpívám i pro děti. Říkáte, že mám zase pohla. Ne, moment. Zpívám ještě mimo jiné pro děti, dělám svoji tvorbu a vlastně po písničce Evropo není dýchej, teď jsem jak Tomi, jo. Po písničce Evropo dýchej mě vlastně úplně přestali. Tuhle jsem slyšel, Evropo dýchej, jakoby to bylo teda blbý. Obsazovat. Blbý, co tam je blbý? Mně se to vlastně nelíbilo. Co se vám nelíbí? Text, obsah, písnička, klip, celkově se vám... Byla to taková agitka, vidíte? Že mi přišlo... Že vidíte to prostě blbý. S prominutím řekneme, že to je... A teď jsem byl jako posluchač, a ne jako... Ano, jako konzument jste, ano. No. Tak já vám k tomu řeknu to, že mě taky ne, ale je to vlastně kolovrátek a jak vidíte, že na čtyři akordy vlastně písnička, která nemá žádnou melodii a nic, ale jak chytla taková lidi. Agitka. A stala se vlastně virální ta písnička, proč asi? Pořádku. Takže tam asi jde o zpěv a o melodii a o obsah, že jo? Pane Žalude, když to slyšíte, jste školený operní pěvec, trochu z jiného ranku než pop music nebo rock. Co tomu říkáte, když to tady slyšíte? Víte co, ten show business, já musím trošku souhlasit s Olivií, protože jsem na tom vlastně velice podobně. Myslím si, že to bohužel leckdy není o zpívání a o tom, co kdo umí. Já bych mohl z té naší komunity zrakově postižených, si myslím, že je spousta kvalitních zpěváků a nikdo o nich neví. Já bych mohl myslíte, krásně... že to je vina médií? No tak je to určitě vina médií. Víte co, třeba před dvěma lety byla, nebudu jmenovat, byla jedna televizní soutěž a byla tam moje kolegyně Blanka Janečková. Zpívá úžasně.
Dneska po ní neštěkně ani pes. Hav. Dostala se až do finále prostě a dneska prostě zkrátka, myslím si, že je to velká škoda. Víte, já jsem... No ale ono je pravda, víte, v televizi v podstatě žádné jaksi estrády, písně nejsou. No, nejsou. To je jedna televize věc. Nova dělá tu, tvoje tvář má známý hlas, ale to je napodobování jiných zpěváků, to tam tvorba žádná není. A jinak, jestli teď se nemýlím, ale žádná z televizí žádnou hudební, je to na vás. Hudební pořad. Jo. Je to na vás. No, je to. Jo, jo. Abych se ještě naučil zpívat, myslím. No, máme duet. Na televizi vaší. Promiňte, já jsem vás, pane Žaloude. Jestli můžu, zmíním konkurenční televizi, mě možná budou diváci znát ze Šlágr TV. A to je vlastně jediná televize, která mě jako handicapovanému zpěvákovi dala u nás šanci. To není, že bych byl ukřivděnej, prosím vás, jo? Ale opravdu si myslím, že ten, kdo se u nás něčím liší, že je Tomáši, tak prostě nemá šanci. A nebo když, tak s velkým skřípěním zubů. Já jsem, pane Soukupe, před 4 lety zpíval pro belgického krále a tady se to, samozřejmě o tom se nesmělo psát, protože přece není možný, aby slepej zpěvák zpíval pro belgického krále. Já nevím, proč by to nebylo možný, ale budíš, nesmí se o tom napsat, že? Protože přece nemůže být někdo lepší než naše superhvězdy. Já bych rád upozornil na to, že Radek Žalud má v současné době nejlepší hlasový fond u nás. Já vím, že nejste hudební televize a možná kdyby aspoň 2-3 takty zaspíval tady, abyste věděli a lidi, jaký on má fantastický hlas. A kdyby to... Já jsem byl producent i ve Velké Británii. No já bych po něm okamžitě sáhnul. Já se domluvím o reklamní přestávce, se domluvím se zvukařem a požádám, když tak pana Žalouda, jestli by nám tady něco nepředvedl. Ale musíme se domluvit se zvukařem, teď tady nevím, jak to technicky půjde. Tak ale může klidně, jako tady na místě, že jo? On má hlas jako zvon. Tam jsem trošku na štíru, ale tak uvidíme. Uvidíme. No, ale to, co bylo řečeno, tady to bylo zajímavé. Pan Žalud řekl, že vidí nedostatek příležitostí objevit se v médiích, stát se známým, protože je prostě zrakově postižený. Protože je handicapovaný, já si tedy, tak jste to myslel, pane Žaloude, že nemáte tedy možnost se setkávat s těmi opinion makers, s těmi vůdci, nebo když žijete mimo Prahu, nebo podobně, tak jste to jinak. Myslel? Myslel jsem to trošku jinak. Ale podívejte se, v Itálii máme Andrew Bocelliho, Italové si ho váží. Ano. Pak se podívejte na Ray Charlese, je to černoch, je slepej navíc, jo, a lidi si ho vážejí. V Čechách se objeví, teď nebudu mluvit o sobě, ale mám, jak říkáme, tady spousta kvalitních zrakově postižených umělců a těm se hážou klacky pod nohy. To je tady to. Já se k tomu vrátíme, ale po první reklamní přestavce. Omlouvám se, teď nás režie už přeruší. Omlouvám se. Sledujete pořád Jaromír Soukup Live. Dobrý večer. Dnes do studia přijali pozvání jako hlavní hosté Petr Hanik, Tomáš Ortel, Olivie Žižková a Radek Žalud. Tak. Radku, já mám takový dotaz. Vy jste si o to řekl. Já jsem se o reklamní přestávce zvukaře ptal. Je to možné? Petr si o to řekl. Bude to slyšet dobře? A teď vás, jestli ten svůj návrh, možná naší diskuzi nad tím, že byste nám tady pár tónů zaspíval, myslíte vážně, tak já vás o to prosím. Já teda, Petr mi napsal krásnou popovou píseň, ale já bych s dovolením, když tam v titulkách běží operní pěvec, tak bych to vzal. Tak vás představujeme. Tak bych to vzal klasiku. Klasicky. Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Víc bych se asi nechal do jiného pořadu. Tak, pane Hanigu, mně se to líbilo, vy jako odborník, jak to hodnotíte? Samozřejmě. Něco jsem tam slyšel Drobonkýho, ale...
je potřeba, aby za tím zpěvem byl orchestr. To je úplně jasný, protože to bylo úplně, jako kdyby šel po Václaváku nahý, ale i tak to bylo výborný. A víte, co já vám řeknu? Mě vždycky strašně smutné a líto je mi, když povídají, že Světluška reklamy, a já tam neslyším, že tam zaspívá Radek Žalud. To je mi z toho hrozně smutně, protože to je člověk, který něco dokázal. Proč by nemohl nevidomý zpívat? Pojďme se vrátit k tomu tématu a teď už jenom krátce. Jestli skutečně ta blokáda médií nebo nedostatek hudebních pořadů nebo nějaké dohody rádií, kteří radši hrají tedy zahraniční interprety, protože to třeba je součástí nějakých dohod a tak dále, je opravdu pravda, protože nebo příčinou toho, proč se cítíte podceňování. Nebo to prostě pravda není a je to tak trochu alibi pro případný neúspěch. Teď se nezlobte, jestli jsem přes příliš tvrdý, ale v době internetu, Facebooku, v podstatě neomezené možnosti komunikace, tak ta otázka je nabílední. Myslíte si, že ty média pořád hrajou takovou roli? Víte, myslím televize, rádia. Ono záleží na úspěchu skladatelů. A víte, kteří skladatelé v současné době ve světovém měřítku pop skladatelé nejvíce vydělávají? Švédští. A víte proč? Všechny ty světové hity jsou švédský hity. Protože mají 75% ve všech rádiích i soukromých povinnost hrát skladby švédských autorů i třeba s anglickými texty. Tady vlastně podívejte se na Slovensku. Myslíte si, že tahle regulace by byla u nás? Protože by konečně, já jsem nepřítel všech jako regulací, ale budíš. Konečně by byla konkurence. Rozumíte, když nemáte konkurence? No, ale já vám budu trochu oponovat. My jsme tady několik hudebních pořadů dělali a ten zájem diváků, když to nebyl vzhledem k nákladům, který nám z ty pořady stály, ten zájem diváků tedy nebyl úplně adekvátní. Možná jsme vybírali špatný obsah, dělali jsme třeba takové ty retro věci, kdy se z některého roku tady střídali interpreti, nic moc. Jediná estráda, která funguje každý rok stejně a dobře, je silvestrovská. Ty lidi jsou na to naladění, na Silvestra se prostě koukají na televizi, mají tam rádi ty písničky, ale jinak to moc neocenují. To je moje zkušenost televizního manažera. Podívejte se i třeba, když hrajou jakoby nějaký český věci u nás v rádích, tak jsou to většinou slovenský. Protože na Slovensku mají pouhých 25% a už prostě slyšíte nádherný věci od Kristýny. Tam ta regulace je. Chybí vám ta podpora médií a tyhle ten typ estrát a to. Chybí vám to vám jako Tomáši Ortelovi? Přivítal byste to, anebo řeknete, hejte, to je su. My máme svoje diváky, my máme svoje posluchače. A Mě to určitě nějak neláká mě to. Jenom mě vždycky přijde úsměvné, když někdo z řad fanoušků mě potom kontaktuje, že s nějakému rádiu volal na přání, když byly písničky na přání, jestli vy nezahráli něco od Ortelu a vlastně skoro všechny rádia řeknu, že bohužel my ho tady nemáme. Myslím tím tedy jakože v databázi. Koupenou píseň. Takže to je jediný, co mě vždycky tak dokáže. Myslíte si, že to je blokádou těch rádií, anebo prostě Já si myslím, že to mají nařízeno. Určitě to bude nařízení. To bude na 100% nařízení. Víte, pane Soukupe, my jsme se nedávno o tom bavili třeba s Daliborem Jandou. Dneska každý hraje Hurikána, ale ten Dalibor píše spousta nových krásných písniček. Nikdo to nehraje. Proč? Já jsem do rádia nedávno posílal možná 5-6 věcí. Nikdo to nehraje. Proč? No musel bys tam dát tak 200 tisíc. Jak si rádím do hlavy nevidím, nedokážu na to odpovědět. Ze znalostí věcí možná to mít nějaký názor, ale upřímně, že nevím, jestli je to pravé ořechové. Ale možná je dobré, že o tom tady prostě mluvíme, že to lidé uslyší. A těch lidí, kteří koukají, jsou statisíce na tenhle ten pořad. Tak třeba se pohnou ledy. Pojďme k dalšímu tématu a vraťme se zase k dnešnímu hlavnímu tématu. A to je Slavík. To téma další. Tu kapitolu jsem si nazval Konec Slavíka. Já jsem to totiž naznačil už dříve. Jedním z důvodů, proč česká kultura upadá, může být i fakt, že na rozdíl od socialismu a dřívějších dob je tu dnes daleko více hudebních směrů a samozřejmě pro posluchače daleko více možností. Už to není jen pop music a něco, co poslouchali u piva v Horní Dolní, ale těch stylů a interpretů a skladatelů je prostě moc. A řeknu vám, že při čtení některých názvů mám pocit, že se jedná o nějaký sci-fi nástroj, který má sloužit ke zničení světa nebo k čemu, protože se v tom prostě nevyznám. Dokonce, když jedu se svým synem v autě a on pustí nějakou svou oblíbenou skladbu, mám často pocit, že to není hudba, ale dokument z nějakého strojírenského podniku. On tedy má rád tu elektronickou hudbu. No. A i proto si myslím, že hlavně
hlavním problémem téhle hudební scény nejsou ani tak moderní technologie jako nová doba. Pokud si pamatujete, tak dříve bývali umělci, kteří uměli zaujmout publikum na dlouhou dobu. Třeba takový Karel Gott, Valdemar Matuška, Eva Pilarová nebo Hanna Hegerová a tak dále a tak dále. Každý, sice ve zcela jiném hudebním žánru, ale všichni dokázali přitáhnout generace posluchačů do hudebních síní. To dneska hudební scéně žalostně chybí a tak posluchači hledají alternativy. A možná jednou z nich je právě můj dnešní host Tomáš Ortel. A řeknu vám, že už samotné halo, které vyvolalo jeho úspěch v soutěži Český slavík a všechno to, o čem jsem před chvílí mluvil, nebo o čem jsme tady diskutovali, tedy to, že se mění doba, dávalo tak nějak tušit, že tahle soutěž bude mít po 55 letech své existence problémy. Ve světě reklamy a médií, ve kterém přes polovinu svého života žijí, by se tomuhle průšvihu řeklo reputační problém. A já bych v tomhle bodu chtěl říci, že mi ono nějaké okázalé distancování se umělců od téhle soutěže připadá svým způsobem příznačné. Ukazuje totiž, jakou moc mají umělci ve veřejném prostoru a jaký často používají prostě bez rozmyslu. Vytvořit okázalý humbuk bez toho, aniž bychom měl důkaz o tom, že soutěž byla sfalšovaná, mi přijde zvláštní a podle mého názoru to jenom svědčí o jejich povrchnosti plynoucí z vězných manýrů, kterými často tak disponují. Na jedné straně totiž tady mluví o demokracii a svobodě projevu. No jo, jenže hranice oné svobody platí jen do té míry, když tam ty hlasy padají jim. Ve chvíli, kdy dají posluchači přednost nějaké alternativě, třeba Tomáši Ortelovi, tak jim to prostě nezapadá do příslušné škatulky mainstreamu. Můžou to... Kdo za to může? No samozřejmě sfalšované výsledky, protože lidé by přeci házeli jim a ne Tomáši Ortelovi nebo Olivii Žižkové. To je přeci logické. A já vám řeknu, že tenhle styl řešení neberu. Možná proto, že jsem na rozdíl od organizátorů už z páté B vyšel. A nebo také proto, že vím, že za svá rozhodnutí je potřeba nést i odpovědnost. Tak, byl jsem možná trochu příkrý, ale mně se tohle prostě nelíbí. Pokud Tomáš Ortel měl vyhrát, tak měl prostě vyhrát. A pokud mi odejdou sponzoři, nebo pokud je to pro mě jako organizátora problém, tak mám přesně říct, ano, já v tomhle pokračovat nechci a zavřu to. Ale nebudu si vyprávět, že neměl vyhrát, že to bylo sfalšovaný a tak. Nevím. Petře Hanigu. No tak pokud Tomáše poslouchají, tak ho poslouchají z nějakého důvodu. Ano. Asi ho poslouchají, protože zpívá pravda, protože ho mají rádi, že? Víte, zase na druhou stranu. Já vám řeknu, jako já. Že když jsem slyšel, že je to sfalšované, možná ne, sfalšované tedy, co jsem, ale že jaksi fanoušci Tomáše Ortela se spikli a hromadně hlasovali, aby ho vyvedli výše a že to není úplně svobodné, protože každý člověk má hlasovat neorganizovaně a tak. A když to sami dělají fanoušci Lucie Vondráčkové, tak je to v pořádku, že jo? Já teď mluvím o svobodě a ne o obsahu tvorby Tomáše Ortela nebo kohokoliv z vás. Ano, samozřejmě. To se taky stalo, pamatujete si, v roce 2009 byla velice populární skupina, vlastně duo Eva a Vašek. Získali poctivě 8. místo. A Zlatý slavík je bocnul na 32. místo, aby nemohli být skokany roku, aby nebyli tam na tom pódiu. Ale pro boha, když Ortel je třeba politicky, já nevím, nějakým způsobem ne košer, tak ale Eva a Vašek politicky nemohli nic ohrozit. Proč jim to nepřiznali? To samý Valda Gang. Argema v tom roku. Protože Eva a Vašek zpívají česky a oni tady potřebovali, aby zpívali anglicky. Jakoby. Argema byla v ten rok 7. Odsunuli na 12. místo, 32% mínus dali, aby nebyla první desítce. A to se děje pořád. A Argema je taky prostě takovej big beat, který je naprosto přijatelný pro každýho. Já vám do toho skočím. Olivie tady zmínila jednu velkou pravdu. Dneska, když se podíváte na jakoukoliv soutěž, 90% lidí zpívá tam anglicky. Československo má talent. Ale tak české tvorby je taky dost. Československo má talent a zpívá se tam anglicky. Já to chápu. Ale... Jenže, Československo má talent a tyhle ty formáty, ty televize, to jsou zahraniční formáty. Ty se kupuje ten formát jako takový a musíte dělat, co vám ten poskytovatel té licence... Neumíme udělat svoji českou soutěž? Jenže víte, kolik takovéhle věci stojí? Česky zpívat. Mladý. Tomáši, myslíte si, že... Olivie.
Pardon, vás jenom upozorňuji, že pak nejsme slyšet ani jeden. Ano, pardon. I tak, když mluvíme všichni do těch svých mikrofonů, tak diváci u televizní obrazovky v podstatě nerozumí ani nikomu. My tady ve studii si rozumíme, ale když mi do toho pořád budete mluvit, tak já to vzdám a vyměním si s váma místo. Tak jo. Vy jste koukal možná. Já vám samozřejmě nemůžu říkat, zmlkněte na chvilku, aspoň malinkou. Mám otázku na Tomáše Ortela. K té svobodě. Vnímáte to v kontextu té svobody? Svobody, aby lidé se rozhodli tak, jak se rozhodnou, aby hlasovali tak, jak chtějí, aby vy jste si mohli dělat to, co chcete. Ta svoboda tady není. Ta svoboda tady není už. Vnímáte to v tom kontextu, nebo říkáte, hele, já na vás kašlu, já si dělám, co potřebuju, já si dělám, co mě baví a co si o tom myslíte, si trhněte. Já už tu kapelu Ortel vedu přes 16 let. A přes 16 let už jsem zažil neskutečně mnoho story s naší tvorbou, ať už je to na koncertech, ať už je to v médiích, ať už je to na jakémkoliv prostoru, kde se vyskytnou naši fanoušci. Ty fanoušci samotní jsou častokrát osočováni jinými lidmi, protože se je udělána takováhle reklama našima slavnýma médiama. A my máme tuhle nálepku. Nejenom my jako členové kapely Ortel, nejenom já jako skladatel a zpěvák, ale zároveň i všichni naši fanoušci, příznivci jsou takto nálepkováni. Hmm. Takže oni vlastně víceméně prožívají úplně to samé, co já. Kam přijdou s tričkem Ortel, kam přijdou s jakoukoliv čepcí. Když chci ukázat tedy, že jsem lepším člověkem, tak současně musím říct, že nemám rád Tomáše Ortela a Tomáš Ortel je šovinista, rasista a vůbec člověk, o kterého nestojí za to obcící kolo. Takhle nějak to myslíte. Ale to máte jako pravdu, že tohle to z duše nesnáším. Jedna z mála kapel, můžu říct, že jsem, která má odpůrce a příznivce. Že nemám nějaký ten sloupek veprostřed, že mě je Ortel jedno. Já mám buď ty negativní, anebo ty pozitivní. Je to takový zvláštní fenomén v tomto smyslu. A ty ankety, má to smysl dělat v době, kdy jaksi oblíbenost interpretu se dá relativně exaktně měřit počtem přehrání na YouTube nebo podobně, má to cenu dělat? Nejsou už tedy objektivnější měřítka zájmu o tvorbu než tenhle ten typ anket? Samozřejmě, a teď mluvíme o konci Slavíka, jestli má cenu se takovouhle anketou zabývat. Ale na druhou stranu máme ceny Grammy, Oscary a tak dále, což jsou takové, Angličané nebo Američané tomu říkají Red Carpet Events. To znamená červené koberce, když si ten večer prostě užijí. Ale toho českého Slavíka to bylo taky tak. No já asi se budete divit. Já si osobně myslím, že Zlatý Slavík nebo Český Slavík v době, kdy rádia hrajou, tak 95% cizí muziky je přežitek. Kdyby hráli skutečně českou muziku českých autorů, třeba i s anglickými texty, tak to má nějaký smysl. Teď to skutečně nemá smysl, protože tam, já mám takový dojem, že tam jde spíš o ten raut, který je potom. No, jako, ono jde o ty bulvární novináře. Komu, jaký zpěvá. Ještě horší. No, já myslím, že rauty už to dnes vykouklo, co si, kde si. Ale oni ty zpěvačky to udělají schválně, zavolají si k tomu celou smečku bulvárních novinářů, pak tedy předvedou to, co měli připravené, aby byli druhý den. To samé je. Ale takhle to chodí všude na světě. To není český specifikum. To spíše my se přibližujeme s těmihle červenými koberci a tím mediálním humbukem okolo nich. Přibližujeme západu, než abychom dělali něco zvláštního. Tady se stáváme pouze světovým. No jo, ale ty peníze taky jdou všechny na západ. Víte, kolik platí OSA na západ peněz? To jsou stovky milionů, snad i miliardy. To je, celý je to o tom, když byl ten převrat, tak jsem si myslel, tak bude bezvadný, tak se bude svobodně vyrábět. Všechny veliké firmy dali do svých vedení lidi, kteří s tím neměli vůbec žádnou zkušenost.
ty starý kozáky, který věděli, jak co prodat, jak udělat statisíce prodejů a tak dále, ty odsunuli, včetně Ládi Štajdla, i Franty Janečka, Karla Wagnera, i mě. Mně přijde, Petr... Pryč odsunuli a byli tam třeba šéfové, byl bratr jedný zpěvačky a takhle dál to bylo. Hned se k vám dostanu na druhou stranu barikády, tedy na druhou stranu, na druhou lavici, kde sedíte. Tomáši, má cenu v tom pokračovat? A pokud ano, jaké mají být z vašeho pohledu osobní názor, pravidla tedy hlasování nebo pravidla úspěchu v té anketě? Ty objektivní, o kterých jsem říkal, třeba ty zhlédnutí na YouTube, nebo počty prodejů, počty placených stačí, nebo prostě takovýhle typ hlasování, který mimo jiné vyvolává ty kontroverze, kterých jsme svědky. Mluvil jste o tom, že je spousta různých anket, ale tahle je jedna z mála, co byla divácká, co nebyla tedy odbornou porotou, co byla vyloženě divácká, tedy posluchačská, nebo respektive těch fandů, příznivců, každýho, kdo má. Já si nemyslím, že ta soutěž je zbytečná. Pro mě nepřijde zbytečná, už jenom kvůli tomu, že má takovou dlouhou tradici. Já jsem takový člověk, který je na ty tradice. A já bych chtěl říct, že kdyby se našel způsob, já nevím jaký, ale kdyby se našel způsob, aby se dala ta soutěž tedy neovlivnit, což asi možná je nemožné, tak přesto bych tu soutěž určitě rád zanechal. Protože má svoji váhu už jenom pro samotné interprety, kteří vlastně mají v tomto smyslu takovou odezvu, že dělají něco správně. Mm-hmm. Ano. Dobře. Pane Žaludé, dříve mně přišlo, že tedy ten Zlatý Slavík, poté to byl Český Slavík, sloužil takový jako vyhledávač talentů. Takové Československo má talent. Lidé z regionu vyzdvihli zpěváky, které v ostatních regionech neznali. Byli jsme země zábav dříve. Každé okresní město mělo svoji věhlasnou kapelu, kterou znali všichni v okolí a milovali je a přesto v dalším okrese je neznali. Já, když jsme měli jaksi chalupu na Sedlčansku, tak každý znal Kex, Sáru a tak dále. To jsme milovali na ty zábavy. Marký jsme chodili tak a vypili jsme tam spoustu piv, ale když se přijelo do Mariánských lázní, odkud pocházím, tak je vůbec nikdo neznal. A v tom Zlatém Slavíkovi, Českém Slavíkovi, se pak objevovali a bylo to takové překvapení. Mimo jiné i Lucie Bílá takhle jak si vyletěla. A mně potom přišla taková zvláštní věc. Když se tam objevil Tomáš Ortel, který tak z mého pohledu kopíroval to, co Zlatý Slavík dělal vždycky, najednou vyletěl regionální zpěvák nahoru, tak to bylo špatně. Možná to potkalo i vás, Olivie. Pane Žalude, je to otázka na vás, jestli tyhle ty ankety nemají ještě ten smysl, že se prostě široká veřejnost dozví o lidech, které prostě neznáme. Víte, tenhle smysl by to podle mě mít mohlo, ale museli by tam být lidi, kteří nebudou úplatní. Jako ve vedení těchto soutěží. No jistě, samozřejmě, protože v momentě, kdy tam budou lidi, co to budou prostě ovlivňovat ty hlasy, no tak pak je to samozřejmě k ničemu. No a já se nevím, jestli úplně, ono to dopadlo, myslíte, to ovlivňovali, to úplně cinkli, ono to dopadlo, jak oni nechtěli, teď nevěděli, co s tím mají dělat. Takhle, ty z toho byli vykulený, ale čest a sláva k tomu, že se k tomu přiznali, teď vůbec netuší, co mají dělat, a než aby to cinkli úplně, tak to radši zrušili. To teda takhle to vidím, já jsem jako jednodušší člověk. Olivie, řešení, ano. Vy jste si tady stěžovala, že dostáváte slovo. No, právě, tak, no. Protože jsem rasistka. A ty talenty, nesuplujou to teda ty televize těma talentovýma soutěžima? Já si myslím, že ty televizní soutěže dělají proto, aby měli pořád, aby měli sledovanost, protože kdokoliv si usmyslí, z týhle uděláme hvězdičku, tamhle z toho uděláme hvězdičku, protože má krásný vlasy, mohl by se typově hodit. Rozhodně to není o zpívání tyhle soutěže, protože já jsem vlastně se stala vítězkou v roce 2001. Aby zase začnete s tou politikou, ale to bych teda nerad teď. Ano, přesně tak. Chtěla jsem zpívat prostě písničky o lásce a písničky zamilovaný, protože zloby a všeho tady je také. Dobrý. Tam jsem se dostala úplně jakoby náhodou, ani jsem nechtěla, jo, ale prostě najednou po té Evropě mě tam ty lidi nacpali a vlastně mě to ublížilo v mý práci, protože já dělám tvorbu pro děti, píšu prostě písničky. No jo, ale když zpíváte, jak to bylo, Evropo vstávej? Evropo dýchej, ale dýchej. Pane Soukupe, to... No jo, no tak se nedivte, že ne, to nebyl srandu. Můj hit, já jsem měla hit, který se jmenuje Jak ti říct, a vyhrála jsem na Country Rádiu jakoby soutěž, na Country Rádiu písničky s písničkou
jak ti říct, a oni po Evropě sundali, takže vlastně mě to ublížilo, ta politika, co se no jo, no, ale každý si nese, každý nese odpovědnost za to, co udělá. Ale já bych právě chtěla dělat písničky takový, hlavně teda český, protože jsem v Česku, jsem Češka a chci zpívat česky. Takže tyhle ty... Dobře, komu bude český Slavík nejvíc chybět? A teď mi neříkejte, Petře, Karlu Gottovi. Komu bude nejvíc chybět? Vyměním. Já si myslím, že bude chybět těm, kteří se v poslední době vždycky umisťovali na těch prvních místech, a já si osobně myslím, že ani nebude chybět. Bude chybět spíš těm, které se chtějí předvádět na těch rautech a tak. Které, jo. Já si myslím, bylo by to skutečně dobré, jak jste říkal, to je moc dobré, že se, z těch regionů, že se někdo dostane nahoru, jako třeba tady pan Tomáš Ortel a tak. Dřív to bylo taky tak, ale skutečně by se to muselo dělat poctivě. A hlavně bychom museli konečně si říct, že je tady svoboda a je potřeba tu svobodu dodržovat, svobodu názoru. Já vím, že není, ale museli bychom si to říct optimisticky. Teď proč jsme tady chrastili klíčem, aby nám zase někdo zakazoval zpívat po něčem? Bude vám chybět český Slavík, nebo prostě zachováte tu pozici tvrďáka a říct, to jsou televizní já nemám řečišky, pozici, já si dělám svoji práci. Nemám pozici tvrďáka, ale rozhodně mi chybět nebude. Nebude mi chybět pozvání tam a potom mediální humbuk kolem toho. Takže ne, mě chybět určitě nebude. Víte, komu bude chybět? Divákům. No právě, no. Ale víte, kdyby... A pisálkům. Nebudou no, určitě psát. Víte, ale kdyby, jak si o to diváci měli zájem, kdyby ty diváci to projevili, že jim to chybí, tak já jsem přesvědčený, že některá z televizí to udělá. Ten pořad. Třeba to budeme my, jo? No. Jo. Nevím, asi to nebude moc. Dobře. Po poslední reklamní přestávce budeme pokračovat. Sledujete pořad Jaromír Soukup Live, dnes do studia přijali pozvání Tomáš Ortel, Petr Hanik, Olivie Žižková a Radek Žalud. Před reklamní přestávkou jsme hovořili, komu bude chybět český, dříve Zlatý Slavík. A myslím si, že jsme se tak zájemně shodli, že asi nejvíce divákům. Pane Žalude, vy jste na mě mával, že k tomu chcete něco říct. Já bych chtěl to téma pomalu tak trochu opustit, ale... Já jsem se jenom chtěl vrátit k těm rádím. Víte, mně přijde strašně úsměvný. Vás hrozně štvou evidentně ty rádi. Ne, mně přijde totiž... Ale já totiž nemám moc rád úplně konspirační teorie. Já si teda nemyslím, že jsou všichni zaplacený a manipulovaný. Mně přijde jenom úsměvný to, že česká muzika se hraje v noci. Jo? A přes den hrajeme všecko anglicky. Schválně si puste někdy něco a uvidíte, uslyšíte, že opravdu česká muzika se hraje maximálně hodinu za den. Já vím, ale já bych vás trošku opravil. Ty rádia bojují o takzvanou poslechovost. A od té se počítá cena reklamy, kterou tam vysílají. Oni jiné příjmy nemají. No čím více posluchačů poslouchá, tím je dražší ta reklama, kterou tam vysílají a tím mají tedy vyšší příjmy. Ten ekonomický zákon je neúprostný. Já si trošku, nejsem tady majitel nebo manažer rádií, ale to je prostě ekonomický princip. Stejně jako u televize, princip sledovanosti je pro nás jediný zdroj příjmu. My totiž žádné příjmy jiné než z reklamy nemáme. To znamená, já prostě musím vysílat věci, na které se lidi koukají, aby ta reklama byla dražší. Já se obávám, že zatím není tak složitá konspirace, ale spíše nezájem posluchačů asi. Nebo proti tomu protestujete? No, když si myslíte, že v Čechách nemáme zájem o českou muziku, já nevím, no. Tak ty rádia... Může být? K tomu nějaký důvod asi mají. Třeba to není tak masové, jak si myslíte. Já si myslím, že máme dost kvalitní české muziky, jenom se prostě nevysílá. Jo. Paní Žižková, nebo slečno. Je. Paní Olivie. Slečno, on mi řekl slečno, takže můj 25-letý syn by se měl koukat, jo, já mám slečno. Pocit, že patent na slepotu tady mám já, teda tobě říkat slečno. No, ale vy tady na mě pořád něco mi povídáte do toho mikrofonu, pořád na mě, nechcete si to vyměnit? Nebudete to moderovat? Určitě. Tak. Jdeme.
Tak. Uvidíte. To je super. Ale jenom chvilku, ale jenom chvilku. Přátelé, jsem ráda, že jsem taky dostala slovo já, aspoň jako moderátorka, protože i Tomio z SPD dostal jediný tady prostor, my ne. A já bych vám jenom chtěla říct, jaký k tomu Tomio? To, Tomio Okamura dostal prostor v televizi Barrandov, proto je toho tak všeho plnej a tak emotivní a tak mluví jako já. Protože já jsem tady taky vyhrála soutěže, taky jsem tady naspívala krásný písničky, ale jsem zakázaná rasistka, xenofobka, nesmím nikde zpívat, no proto jsem začala fotit, jo. Takže svým fanouškům samozřejmě děkuju, Zlatý Slavík, ať jde klidně dál. Vážená paní kolegyně, děkuju. Jsem ráda, děkuju, že jsem tady dostala. Vážená paní kolegyně, děkuju, jestli byste zaujala své místo. Yes! No, víte, ale na druhou stranu, já musím říci, že zase váš velký odpůrce, zpěvák, který se jmenuje Gypsy, je to tak. Na druhou stranu, já zase budu hájit jeho právo se vyjádřit. To prostě budu. A ta otázka zní politická angažovanost umělců. Víte, mně to přijde přirozené. V zahraničí, když se podíváte, ty špičkoví herci, tvůrci, zpěváci, umělci se většinou politicky angažují. Ano. Mluvím zejména o Americe. A u nás to začíná být podle mě pravidlem. Je na tom něco špatného? Ano, je to velmi dobré, protože všichni, nebo veškeré ty americké celebrity byly proti Trumpovi a Trump tudíž vyhrál. U nás veškeré celebrity byly proti Zemanovi a Zeman vyhrál. Prosím, celebrity, to funguje dělejte opačně. Dál, dělejte to takhle dál. Ano, takhle. No, ale lidi jsou neúprostní. Víte, já jsem výsostný demokrat. Lidi prostě rozhodnou volby a my nemáme právo říci ani půl slova proti jejich rozhodnutí. Všichni je musíme prostě akceptovat, lidé tak rozhodli. A ze stejného principu posuzuji i tvorbu. Nemusím s tím souhlasit, ale pokud máte posluchači, pokud vaši diváci a posluchači na koncerty chodí, pokud vaše písničky poslouchají, ježišmarja, já přeci nemám žádné právo jim říkat, že je to špatně nebo dobře. Zajímá vás politika? Čekal jste to? Že budete takovéhle politikum? Samozřejmě. Čekal jste to? Samozřejmě. Dělal jste to proto, nebo to byl vedlejší produkt? To je vedlejší produkt. Bohužel je to vedlejší produkt. Ale rozhodně nemůžu říct, že bych to nečekal, že se zvedne nějaká celebrita. Celebrita jste? Myslím ti, proti mně se zvede nějaká celebrita. Ale teď jste mezi nimi, teď jste jedna z celebrit, to taky. A když se podíváme na české umělce, tak prostě politicky angažovaní jsou. Mnohdy dokonce proti mně byla demonstrace, nebo byl jsem tedy součástí té demonstrace a byly tam hesla proti mně a tak. Ale já budu bránit to jejich právo to říkat. Já to já jsem tím byl v podstatě potěšen a mě to určitě neurazilo. A Olivie, vy, mně přijde, že vy jste tu politiku začala řešit proto, abyste byla taky celebrita, jako ne, Tomáš. Tak to ne, to se musím bránit, není to pravda. Udělala jsem písničku pro pár fanoušků, Evropo dýchej, a najednou se to stalo virální a můj manžel řekl, jdeme do SPD a budeme v tom pokračovat. Vůbec jsem to nečekala, ale absolutně vás, ne. Vy mi to nevěříte. Ne. Tak. No prosím, já nejsem politik, já jsem zpěvačka. Politická angažovanost, pane Žalude, politická angažovanost českých umělců, mně to nepřijde nic špatného. Já si myslím, že to spolu trošku souvisí, ono to je ruku v ruce prostě, protože samozřejmě lidi zajímá, co si ten zpěvák myslí, jaký má názory, včetně samozřejmě těch politických názorů, takže ať chcete nebo nechcete, to k tomu prostě patří. To prostě k tomu patří a to, že většina umělců nebo komunita třeba herecká, nebo možná i hudební je součástí, ono se tomu tady říká pražská kavárna, ale je to jeden z názorových proudů, to je prostě fakt. A to, že zcela evidentně nepřijali Tomáše Ortela ani vás, to názor prostě melodii taky fakt. Jsme řekli. Já bych chtěl teďka říct jednu věc. Zrovna zítra budu v 9:30 mluvit na Rádiu Plus. Se do mě strefovali, že prostě jsem proto, aby Michal David dostal to ocenění od pana prezidenta. Michal David je jeden z nejlepších skladatelů, kterého tu teď máme, harmonicky a tak dále. Oni pořád, že minulým režimu něco, že to byl mladý kluk minulým režimu, ani nepodepsal antichartu a nic. Prostě někdo vyrůstal v nějaký době a v té době tvořil. Tak proč mu myslím, to že v roce 1989 bylo něco přes 20 let, 24 no, roku, tak něco nějak, takového. On začal, no. On nejdřív byl jazzman, že
že jo, vyhrál nějakou pražskou soutěž jazzovou a tak, potom ho Franta Janeček najal a přejmenoval na Michala Davida, už to jelo, ale on je hlavně vynikající skladatel, opravdu špičkový. Už z toho důvodu, že málo kdy jsou skladatelé oceňovaní. Na druhou stranu spousta komentátorů, novinářů i jaksi politických odpůrců prezidenta říká, že on uděluje vyznamenání těm, kteří ho podpořili. A mluvilo se o Filipu Renčovi, Danielu Hůlkovi, Robertu Sedláčkovi, Jiřině Bohdalové a tak, že jiným umělcům to jak si nedává. Já teda nevím teď, jestli Michal David ho podpořil v kampani, to tedy nevím, ale myslím si, potom, že ano. Já myslím, že jo, že ho podpořil, ale rozumíte, Bohdalová samozřejmě je špička, proč by to nemohla dostat? Michal David je špička, režisér Filip Renč je špička, proč by to tyto lidi, já nevím, Daniel Hůlka, vynikající hlas, něco jako tady Radek Žalud, proč by to tyto lidé neměli dostat? Já zase na druhou stranu, víte, já zase na druhou stranu uznávám absolutní právo prezidenta si rozhodnout, komu dá vyznamenání. Od toho je prezident republiky. To je jeho věc. Je přímo volený a jestli to dá tomu umělci nebo jiného umělci, to je prostě jeho rozhodnutí. Holce nemůže zavděčit všem, to prostě tak funguje. Tomáši, jedna z posledních otázek. Jak se vám tvoří, jak se vám daří? Tvoří se mi skvěle. Finančně, s podporou, jak to funguje? Tvoří se mi skvěle už jen z toho důvodu, že mám tady hrozně neskutečně mnoho témat. Takže můžu říct, že vlastně jsem možná asi jedna z mála kapel, co si může dovolit složit nebo vydat CDčko každý rok, protože těch témat je neskutečně a možná se mi to ani na to CDčko většinou nevyjde. Takže nemůžu říct, že se mi daří zlé CDčka, prodávám, CDčka se prodávají, fanoušci na nás chodí. Koncerty máte vyprodané, to jsem si uvěřil. Takže já si nemyslím, že by mě nějak ublížila ta absence mých skladeb v rádiích a víceméně ten lidi si vás najdou. Odpor oproti vůči mě určitě. No, náš čas je u konce. Já jsem vám umělcům chtěl popřát, ať se vám daří. A myslím to opravdu upřímně, ať se vám daří, ať vaši posluchači na vás chodí, ať vaše CDčka kupují. Máme svobodu a já doufám, že ji mít budeme. A ta svoboda samozřejmě platí i pro vás, ať se to někomu líbí nebo ne. A pokud se to někomu nelíbí, tak ať si trhne. Máme tady svobodu, vybojovali jsme si ji, máte ji i vy. Já vám přeji, ať se vám daří. Děkuji Petru Hanigovi za to, že přišel.